Sarah, Sarah. Nevadí vám, nic nevadí! Vaka, vaka, hory, hory, za tebou! Hej, deset! Střes! Hory, hory, hory! Pojď, Berky, pojď, Berky! Nevadí, nevadí! Jste dopek, jo, vesy, jo, dobře stavila, ještě dopek a pak jsme dobra, jo? Musíme, oni rychlejší náhra! Tamhle, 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 tamhle! Haro! Sara, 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 Sara! Pryč, Sara, Sara! Máš ho, ano! Hraj, hraj, hraj! Výborně, Vaňo! Postav, postav, kubla pík! Každej hráče! Mich, právo, ten Michal, 10. Michal, jít do vysokýho, kolme. Čím je to? Míňa, jde výtku. Máro má to draženky. A každý z výtkýho, frajera. Hej, Kuba, Artur, tamhle ty dva. Když se s ním. Zada, zada! Výborně! Ano. Já tady budu měl jsem vlát, nebo já nevím. Já. Pojď, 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 poj
Dobra, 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 Thank you.
mi sono tagliato sposato a me. Si chiama on. Rozehraj to! Pojď, pojď, pojď! Kasi, posouvej to!